řekne mi potom, on to řekne. Reprezentuje Saj Jiří Maxera, sportovní Saj Pavlický dvůr. Dále se připraví Šárka Arietová a Jiří Zruška. Rola je po Radiat 2, matka Lady M. Chovatelem i majitelem koně je Řepčí Albertové. Krásně, jo, ale oni říkají majitel toho věřitelé, já tam chci právě zajít. No, ale teď asi nevíš to. No, představte, no, já nechci s ním, tak jsem chtěla tady říct. Tam byl tu nějaký parek, no a přituje tam nějaký. Tak jim to vyčtává. Výborný čas 23:47, samozřejmě zatím první výsledek.